Nazdar. Jak můžete vidět, tak podle těch hadrů to bude zase o trošku dál, jak se říká, kolem komína a ještě dál. Ale něco vám tady ještě ukážu. Ten kanistr znamená, že ho by... Narazil na součas Ducati. Koho to tady máme? Já totiž nepojedu sám. Mám tady svýho motoguru Maxe, vy už ho trošku znáte. Ale podívejte se, tady se jede ve dvou. Nebo takhle, my vlastně máme cíl. Mám to říct teď, kam jdeme, nebo až to necháme? Řekneme to za Lounama. Až si postavíme stán. Pojedeme Praha, Benešov, tam pojedeme prostě na tábor. A uvidíme. No, a uvidíme, kam dojedeme tam. Buď to v Benešově zakotvíme, nebo přijedeme čáru někde v Rakousku. To by bylo fajn, kdyby jsme přijeli. Ale když nepřijedeme, nepřijedeme. A normální lidi vyráží třeba v 8 ráno. A kolik my máme čas? My vyrážíme v 8 večer vždycky. Moment. 3/4 na 5. Tvůj stav kilometrů? 19 988. Pátek 10. tuším. A já jsem na tom, přátelé, tak, že mám 55 302. Je nám horko, není čas, jedem. Stejný start, stejná křižovatka. Každopádně navigaci zapnul Max, originál KTM. Kudy, tudy, možná. To by šlo. Takže čau. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. Je to zdlouhavý, přátelé, já to tradičně urychlím, jo? Takže momentálně se nacházíme před Prahou. Jdeme na to. 3, 2, 1. První zastávka od Litvínova, 75 km před Budějovicema. Dotankujeme Zidany. Tady jsem snad ještě nikdy nejel, aby bylo sucho. Já jsem tady nikdy nejel, aniž by tady nebyla kolona anebo zácpa. Ale všim si, kolik aut nás pustilo. Já protože furt Já tady hlásím lidem, jak jsou poctiví, že uhybaj, a ty na ně blikáš, ty vole. Ale i tak, děkujem. Jo, to jo. Úplně lidi frajeři. Ale dáme ten Linz asi, ne? Takže jedeme Linz. Měli jsme možnost jít do Běšin za známýma čtyřkolkářema, ale je to... Nechtějí nás tam, no, jakoby prostě. Nebo spíš tam mají stany a my nechceme, protože nás nikdo nedostane do stanu. Takže kritická situace. Ano, správně, kritická situace nás dostává do stanu a tohle to není kritická situace. Takže jdeme do Linzu, ale je 7 hodin, to znamená, že tam budeme kolem mezi 8:30, 9:00 předpokládám a ubytování dáme teda asi na místě podle toho, jak dojedeme kam a jak se nám bude chtít. Linec. Takže Linec. Jdeme. Nic nevidíme. Vyměníme plexy, podíváme se na bydlení. Teď nás tady frajer rozseká, vole, rozmáčkne. Tak pojď brácho, bomba, frajer zkušenej, dobrý. Podaři. Pojďte, kluci, pojďte. Podaři a za nima čurka. Tak dělám rezervaci toho hotelu, ale chtějí po mně kartu vyplnit. A to mě se nechce, jako nikde dávat údaje, když to budu platit až na místě. Ale nevíme, jestli tam bude recepce non-stop, tudíž prostě riskneme to. Je to tvoje karta, takže riskneme. Počkej, ne, riskneme to, že tam pojedeme na adresu, bez karty. Jo, klidně, karimátku spacák máme. To je fakt. No tak nic, takže já ruším rezervaci, zadáváme adresu. Fokume. Strasse 37, to je ono. 81, Zidane. Hodinka, to je dobrý. Luxus. Leknul jsi se, viď? To blikalo zepředu. Ale jako spousta lidí ví, že vlastně v Rakousku mají radary i na motorky zezadu. Já teda se přiznám, že z toho prvního výletu, co jste viděli, už mi domů nepřišlo nic. Pořád čekám i na to Německo, na to ukolpí zrcátko. To pořád čekám. Jinak my s Maxem nemáme handsfree, jo?
takže my spolu nekomunikujeme, jenom jakoby gestama, což jste viděli právě teď. Už tady rozjíždí kontakty a naše oblíbená věta, I don't understand. Let's go, hotel. Yeah, thank you. Najdi ho, brácho, jestli nás motá nebo ne. Ne, nemotá. Říkal, že jeho kamarád jezdí motocross, mistrovství světa za KTM a je na druhém místě ve světovém pořadí. Yes. Yes. No, měl asi tak pět piv, že? Aha. Geca. To můžu říct tak, můj kamarád, je Schumacher. My friend, ne, no, Valentino Rossi, on teď skončil, počkej, jako, ale známe se. Já najdu na internetu, ukážu ti ho. Kolik jsme teda ujeli dneska na první den? 400. 400 a vyráželi jsme před pátou a jsme v Linz. To je dobrý. A nevíme tam teda jaký směr, ale víme, že pojedeme zítra do Chorvatska. Kam dojedeme, tam přespíme, jeli bychom dál na jich. No ale Albánie, no, uvidíme. Nikdy jsem tam nebyl, bylo tam spoustu lidí, my ještě ne. Jak by řekla Jolanda, oni mají jinou kulturu, my máme jinou kulturu. Tu kabel. On pověda, před pěšskými svědkami. Takže se uvidíme zítra. Dobrou což noc. U tebe je za sekundu a u nás tak za 12 hodin podle našeho spánku. Takže čau, zatím. Good morning. Co vám chtěl ještě ukázat, teda jsem trošku změnil vybavení této motorky. Nezal jsem ten třetí kufr na typ tady Maxika, vzal jsem tady ten pytel a je to 100x lepší. Já jsem nad tím přemýšlel a vím si, že tady to je náš v úzovkách třetí trip. A každý trip vlastně jako bereš míň a míň věcí, ty vole. To byly předtím. Pak už poletím jenom s příručním. To byly samý džíny, boty, tady ty druhý, kdybychom někam šli náhodou. A teď prostě máme, vole, jenom teďka, který rovnou vyhazujeme, spodní prádlo, který vyhazujeme. A máte jedny žabky, jedny boty a každopádně kandák, tak to víte, že jo, Albánie Ducati, proto je červený. A tady v tom kufru mám vlastně věci, jako jsou spreje na řetěz, GoPro, takový ty věci praktický, co používáte pořád. Tady v tom druhém kufru, kde je teda i pořád tady ta originální páska Ducati, jsou věci, které nechci použít. To znamená, že tam je nepromok, karimatka, pacák a nějaký základní léky. Takže tady ten kufr fakt jako když budu otevírat, tak už se něco děje a to nechci. No a v pytli mám čistě jenom oblečení. V pytli bude, když to použijem. Takže 640 km. To je druhá věc, přátelé, my máme dneska nějakých 600-700 km, co musíme zvládnout. Je 10 dopoledne, 11. září. Ale já bych jel a pak někde ve Slovensku, v Chorvatsku prostě na dálnici dám a jedem. Že prostě tady přes Rakousko, přes hory, ale pak normálně. To nakombinujem půl na půl. Takže to tam nechám. Takže jak jste viděli, přátelé, další cíl je ostrov Rab, kde bychom přespali a pak pokračovali dále na jih. A na Rabu vlastně bychom jeli do toho Loparu, kde už jsme byli. Tam máme i přátelé. Jelikož je to taková Maxovo domácí destinace už. Máme ještě 5 minut čas. Jasný. Jo, já že budu toho víc startovat. No to jsem já jí přikládal, ale já nevím, kde se zadává ta částka. Počkej, zadej, ne, dej tamhle ten žlutej in-shop, jo, to zmáčni a teď natankuj. A můžeš jít dovnitř zaplatit, protože nahoře to je cash a dole to je tady na online. Jsem frajer. Rozpoznal jsem něco, co rozpoznalo miliony lidí na světě. To dark days, do you have a tear to spare? Make a promise, the world awaits. It's heavy just breathing through this debate. Start up, come on, start up. When they love you too much, no, it's fame, fake, or even hate.
Nádherný západ slunce. Já tady tu trasu trošku urychlím, protože za prvý znáte, za druhý spěcháme a uvidíme se u trajektu, jo? 8.00, svítí mi rezerva, přijíždíme k trajektu. Já mám totálně mušky na plexi. Byla to naprosto nádherná jízda. Takže blbý, že má, že prostě nevidíš úplně přesně do toho, víš? Já jel podle tebe, ale jako na to, že jsem nic neviděl v tom černým plexi, jak jsme docela jeli, ty vole. No, právě, no, jsem si říkal, kdy bude nějaký fuck up na silnici. Ani nevím, kolik to bylo 400. Takže 578, říkám to dobře. Do kempu je to 600 za dnešek, cca. No, 600. 600 dneska, hm? Mám tikety, takže jedu před Maxika. Me and my friend. Je to, přátelé, stále stejná rutina. Pokud ten trajek nejede nějak díl jak pár hodin, tak prostě tady dáte motorku takhle na stranu, dáte to na hlavní stojan. A tím je to vyřízený. Priatelia. Máme tady třetí den. Teprve teď i pro nás, i pro vás, věrní fanoušky a diváky, začíná... Ty vole. To je deodorant? To asi jo, ale... A jakmile se vylodíme tady z toho trajektu zpátky na chorvatský pobřeží, tak vlastně jdeme dál na jih, na tu slíbenou Albánii. Tím pádem teda pro nás už je to nová cesta. Doteď jsme tady byli několikrát. Je právě nějakých 12 hodin, což je pro nás zase normální čas nájezdu. Jelikož jsme včera potřebovali pozdravit ještě přátelé a dneska, takže se to trošku protáhlo. Kam dneska dojedem, tam dojedem, uvidíme, chtěli bychom do Bosny, ale nebudeme spěchat, necháme to všechno na osudu. Hodili jsme si všechny hadry na gumicuky. Ty mi to taky namažeš, viď? Jste vidět tu KTMku teda, už je ten správný čas. Takže Maxi, co to máš prosím tě za motorku? Starý volitanej krám KTM 1290. Kilovaty 118. Ja, 118 a tvoje váha 85? 96. Ne, je to 214 sucha, nebo 216 to je sucha. Taky málo, ty vole. 116 nebo 118 kilovat. A já když jsem rozebíral tu svoji, tak já tam mám myslím váhu 185 sucha a no. Teď nevím kolik kilovat, myslím, že přes 110, 115 nebo 110. 110 kilovat na 185 kilo. To je fakt znát, to je masakr. Ale celou dobu jsme jeli vlastně režim cestovní anebo na ekonomii, na komfort. Žádný sport. A spokojenost od jedničky do desítky? Dva. Ne, deset. Volnej? Ne, dobrý, já myslel, že na play, ale dobrý. Důležitá věc, přátelé, mazat. Řetěz. A samozřejmě ho musíte i co? Co jsem vynechal, zapomněl jsem kokotko? Čistý. Protože co říkal Maxík, že motorka musí být vždycky co? Čistá. Jinak nás, nejezdí. Co? Jinak nejezdí. To je pravda. Paní začíná vařit oběd, že jsme mohli jít do karavanu se najíst. A jo, paní vaří. Jdu, ne? Co? Tak.
A ještě říkal Max, že včera, jak jsem ho podjížděl před tím ostrovem. Jo, tak to je byl masakr. To kreslilo čáru, prej. To bylo ty vole, krásný. No mé ta guma kreslila čáru. Já jsem se bál až teď, když to řekl, ale v tu chvíli ne. V tu chvíli prostě jedete, jo, znáte to. Blázen. Ale když teď vím, co si mi to vysvětloval s tím asfaltem, tak od teďka mám respekt a od teďka pojedeme prostě ne 2 kila, ale třeba 195. 195 až 197. Ale že v Chorvatsku ten asfalt klouže. No ale oni ho nějak vyrábějí jinak než my. Oni nedávají nějakou směs do toho asfaltu a tím pádem ty vrchní kamínky prej vylejzají ven, ukloužou se a pak je to průse. Ano. Takže bacha na to. Začíná mydlát. Co máme? Ligně na žáru. Pleskanicu možná, když tam vole vlezem. Od frajera. A nebo od frajerky. Já bych se teď chtěl vrátit o 17 let zpátky, protože jako malej jsme s rodinou jezdili tady v té stříbrný Felicii, ne konkrétně tady v té, ale úplně to vypadá stejně, na dovolenou do Chorvatska, asi 5 let po sobě, není to táta? Ne. A jezdili jsme mezi Split a Omiš na jedno místo jako malý. My jedeme samozřejmě okolo, takže já jsem si zjistil adresu a chtěl bych se jenom na krajnici zastavit a podívat se nostalgicky na to. Jsou přesně 4 hodiny, my jsme se trošku díl zdrželi na obědě, tak jsme se domluvili, že si dáme 100 km ke Splitu po dálnici, aby jsme to dohnali, ale u Splitu zase sjedeme a pojedeme po okreskách podél pobřeží. Já to teď takhle urychlím. Sto kilometrů dálnice za námi a zase nás čeká nespočet zatáček. Hello! Kartu, please. Kdo je tady bandita? Sorry, man. Já jsem poprvý na dovolenke. Thank you. Moje bolí Ducati li... A co je lepší, Ducati, KTM? Oh, KTM. Tady jste si takhle krásně šli do more moře. Byla koupačka? Samozřejmě, nádhera po celém. No tak to je tak studený, že jdu zpátky na Macháč. Na Berlín! S malým dítětem bez helmy. A u nás hned by byl v blesku, ty vole. Dobrá, tak jo, přátelé, je 6:30, my to máme 3 hodiny do Bosny, takže opět přijedeme za tmy, to není nic jako novýho. Je něco málo po 7:30. Je tady zatáček, jak u nás dotací. Mám kraťasy a triko pořád, takže mi fičí na kule. To triko mám zastrčený, jak nějaký pan táta. Podívám se, kolik to máme do cíle. Do města v Bosně pod jménem Neum. Nějaký město Neum. Znáte to někdo? 56 minut do cíle. 51 km, ale tak to je hezký. Tam ještě u silnice byly zvířata, což na tu chvíli se vždycky úplně mám zastaví srdce. Podle té rychlosti a mžiku to byly berani. To stádo se vlastně rozuteklo, projel Max, pak se srazili dva berani, pak jsem projel já a jenom ve zpětným jsem pak viděl, jak tam ještě lítají. To je prostě riziko, no.
Když budete hrát šachy a nebudete mít brejle, tak taky můžete usnout a vypíchnout si královnou v oko. Vidím je, už jsou na dosah. Není mi zima, zastrčil jsem si triko. Táhni to pořádně. Já jsem ready na posnu. Tady jsou všichni taky, akorát, že mají sandály ještě. Passport. Sorry, man. Udělám na Instagram. Právě jsme přijeli hraniční přechod do Bosny. Kdyby jsme se náhodou pár dní nevozvali, tak nás tady sežrali. A dnešní cíl je splněn! My máme zadaný v navigaci město a to je ono. A podle fotek si myslím, že to je ten hotel. Aha. Tak jsme to dali bez plexi i bez hadru. Tam v jedné části byla zima jak svině, já jsem si říkal, ty vás zastavím, ať si vezmeš. A já si strkal nohy do motoru, ale dobrý, jdu to zjistit. A kolik stojí? 1700 by měl stát. Reception. Co? Lidi, dobrý, ne? Hotel Jadran. Nějaký zvonek, nech zvonek. No, to je malý pro nás. Hello. Do you have one room for two boys? Yes. How much with breakfast? 60 euros. Okay. Ty vole, 60 euro jo, v takovémhle hotelu. Ale uvidíme, jaký bude pokoj, jaká bude snídaně. Let's go. Já jsem si představoval nějaký, že budeme bydlet ve skále. Podívejte se. Úplně to stačí prostě, nádherný. Koupelna. Normální, krásný, čistý, obyčejný pokoj. Balkónek. Ráno budeme koukat na moře. Co tam je? Jsme v Bosně. Tady se do cizinců dobývají furt. A prý říkala paní, že to bylo jenom kvůli 5 eurům. To jsem zvědavý, až zjistí, kolik on tady má. Prý zpětek v klidu. Ty vole, moc se někdo dobývají přes ten balkon. Co si myslíš, jako? Centar. Tip na jídlo v cizině, vždycky běžte jíst tam, kde je nejvíc lidí. Protože to je samozřejmě známka toho, že za prvý tam lidem chutná, proto tam jsou, za druhý tam budou mít čerstvý suroviny a za třetí se to říká prostě, no. Takhle si objednáváme přesídlák, že si dáte Google překladáč a tady toho jsem se trošku vyděsil, psí koláče. Tak jsme v Bosně, co bys chtěl? Ty říkám, kde se žerou psa. Maxík má nějakou objednávací náladu, takže tady máme třetí rundu piv, ale přišel mu předkrm. Máme ochutnávat místní kuchyň přece, ale, ne? Tak tyhle, to je pravda. No. To je to, co jsem vytáhl z tý Matildy, ty vole. No, netváří se moc. Hledáš chleba, vole. To není dobrý znamení. A já tě to nenechám. Yes. Buď. Jsem taky možná vymu ten chleba. Ne, ale jako ono to není úplně jako není, špatný, ne. Ale jenom potřebuji prostě chleba k tomu. Možná hodně chleba.
ptáme se borce, jak se to jí ty ryby, protože Max to sněd i s tou páteří. A co on nám řekl? Že můžete jít s páteří anebo bez. A já říkám, že všechno člověk může sníst, že jo? Můžeš vypít benzín, můžeš vypít kyselinu, ale co potom, že jo? To, že to sníš, to nic neznamená. A co dál? Thank you, bye. Bye. Kulomety hned. V Chorvatsku koupíte magnetky, vole, píčoviny, náramky a tady koupíte řetězy a kulomety. Dobré, dobré. To zlato. To je za dvě smaráška, jako zlato. No to zlá, vypadá jako zlato, originál. A ty tu žiješ? Tady Bosny? Že jsem z Bosny. Dobro se žije? Ako, ne dobro. Já jsem 300 km od dá, živý, Sarajevo. A to tam byla válka. Ty byl? Yeah. Oh my god, strašně. Já jste. A nemáš originál? Máš? Sure, jo. Naše, naše. Ideme na Albánie. Vy jste uniko brodovi, a? Máfia. No nie, máfia, nie, máfia, nie, máfia. Srbskou půlka, pravoslavní půlka muslim. Miešaná. I katolíci, i Srbi, i Hrváti, i Cigani. My máme také Cigani, my jsme Češka. Je bitno ko je šta je, bitno je být čerek, ale... Da? Tu je tu. Brat! Čau. Co říkal o té půlky? Něco o srdci předtím, něco, že já říkám, ty jsi Rus? To je jedno, hlavně, že jako vidím, že je dobrý člověk a hlavně jako srdce mi dobrý. To bylo ono. Jám prdel, říkal tady tomu zmrdovi, vyndám srdce. Já nechtěl jsem si to říkat, abych tě nevylekal. Ale já mám pět. Pak půjdem sem na snídaně, nebudu mít prachy, ale vrátím si to. Byl to dlouhý den, je půlnoc a nejvyšší čas jít spát. Tak dobrou noc. Přejme si dobré ráno, nahážeme věci na motorku a jedeme dál. Co nás dneska čeká, se dozvíte hned za chvíli. Začátek dobrý. Vynikající přímo, vynikající start. Trošku ještě tady vydechnem. Co lepší, Ducati? Ducati. Já kázal taky Ducati. Já kázal taky Ducati. Ale víš, co se mi líbí? Že ty v té největší kritické situaci si všem řekl, že jsem tě napálil já. A oni se do mě začali tady normálně pouštět, ty vole. Já říkám, můj kamarád, co mu řekl, že Ducati je mrtvá, tak mě dal do oka. A oni tomu věří. Já vám ukážu zatím, kam pojedem. Tady jsme, Bosna Hercegovina. A my tady přejedeme přes hranice ještě kousek té spodní části Chorvatska, kterou celou projedeme podél pobřeží, až na hranice s Černou horou. Tam přejedeme, dáme si tady tu obrovskou zátoku. Já myslím obrovskou večeři. Pak pojedeme dál a přejedeme hranici s Albánií a Černou horou tady kolem toho obrovského jezera. Ale to se samozřejmě po celou dobu může změnit, protože je 11 hodin. A my teprve si jdeme dát kávu. A u nás je konec nového. Chvála. Thank you. Víte, jak tady poznáte turisty, že mají helmu? Když jsme byli u hotelu, tak tam asi ve 150 projel nějaký dědek na ninja. Krásná zelená ninja, ta stará, fakt ta původní. A samozřejmě bez helmy, že jo? A rovnou přijíždíme teda zpátky hranice do Chorvatska, jak jsem říkal, aby jsme dorazili do Černé hory. Podle ruky tam bude nějaká divčica. Hello? Hodinky má zamlžený, takže fejky. Čau Janku, ahoj, ahoj. Thank you. Vidíme rezerva, natankujeme, ale žádný velký zdržování a jdeme hned dál.
Už to fičí. A my taky pofrčíme. Nein, bitte, please. Auf Wiedersehen. První se vychází holka, to nevíš? Evidentně ne. Jedeme dál. Blížíme se k Dubrovníku. Je 12.01. Ještě pár kilometrů a budeme v Černýhoře. Bliká mi to červeně. A mě v oko. Hezky, ty vole. A nikdo to připakuje. Autobusy, jak vedete. To nejsou autobusy, to jsou golfové vozíky. To jsou mé z Lega. Ty vem si, kolik těch autobusů se tam vejde. Neskutečný. Vlastně to nejstarší přístavní město Dubrovník, co jsem někde myslím, že čet, nebo viděl v top tréninku. More, kde mám bundu a kalhoty? Jako to myslíš vážně, jo? Nemáš to v tom? Mám. Debil. Jedem! Borci jedou přesně naše tempo. Jo, hezky, proto za nima furt jedu krásně. Akorát, že mezi námi je trošku rozdíl. My v plavkách a oni v obličeji. A nikdy nevíš, kdy se půjdeš koupat. Ale vytáhnu si pás. Tady to asi jako nebude na chvíli. Žádný Evropský unie dál nejsou. Hraniční přechod Chorvatsko a Černá Hora. Where are you come from? Brusel. Brusel. To je předchozí model 1190R Enduro. Ale je to hezký. Co po tobě chce? Takže já to jdu taky hledat asi rovnou. Oni totiž mají problém, že chtějí vidět, že ta motorka je napsaná na vás. Super, tak tady to prošlo. Thank you. Tak, to by bylo. Zákaz stanování, kempování všude jinde, než na tomu určitých místech. Spoustu lidí nás upozorňovalo, že tady ať už si dáváme bacha na všechno. Každopádně my i tímto razantně ubíráme na plynu, protože jako pokud by nás měl někdo dávat dohromady, tak určitě nechci, aby to bylo tady. Fuj, fuj, fuj. Tam už nikdo není tady, ale už se popojíždí, dobrý. Podívej se tam na ty na papíry, jak jedou. Jako my máme samozřejmě legálně všechno, jak má být, ale vysvětlete jim, že máte motorku na firmu, ještě k tomu bez angličtiny. Hello? Máš korona test? Jo. This is me and this is my friend. Helmet down. Mám si sundat helmu, ale kroutí... Michalovič Jan.
It's me. Jsem pochány a kýkám v hubě ten pas, který držel ten borec. To nebylo srbsky, ale že mám v puse pas, který držel ten borec. Chtěl vidět testy na korunu, který jenom jestli mám nějaký v ruce, ale nekoukal na ně konkrétně. A už se nám blíží Maxik, takže je to v cajku! Přijeli jsme hranice do Černý hory. Ty máš hladíka. Najíme se, skočíme do vody, jdeme dál. OK. Slyšeli jste to. Jdeme. A ty tomu rozumíš? Jo, já to přečtu. Jo, to je azbukou dole, aha. Takže tak. Já se najím a ty můžeš vykat víno, ty co na tom. Ještě proběhla rychlá káva. Je, co ty je? Tam kraby, do boty. Černá hora. Černý kafe, černé more, černé glaza. Já si udělám boty na motorku. Udělám si 4x4. Já jsem ready. Prečo, ty si dal motocrossový boty? Jo, je to trošku motocross. Tak jdem na mašinu. Je to super, protože já vám to ukážu, přátelé. My jsme jeli tady podél té zátoky, takhle celý kolem dokola, až sem. A my to neobjedeme, jak se má, ale my si to tady zkrátíme přes hory. A tady tudy tou trasou pokračujeme dál, přes Černou horu, podél celého pobřeží, až sem do Albánie. To koukáte, co? Já to jdu zkusit zadabal, navigaci. Jasný. Tady jsme, tady je Podgorica, tady je ten Kastrat. Tak dám zatím toto zkusit, ne? Tak dej tady ten hraniční přechod a tady padeš tak někde přechrápem na začátku Albánie. Uvidíme, kolik to vychází časově tam. Tady to Berdice Madhe, jo? Jo. 2 hodiny 37. Hele, bomba, no má, funguje ta navigace. Tak je to dobré. Paráda. Good morning. Jdeme? Můžem. Něco mě hryzlo. Ledovat. Jdeme pro Nanuka. Víš, za co to mám? Přemýšlím. Že mám kraťasy, vole. Jo, za já taky. No. Ještě, že nejsem alergický, ty vole. Měl jsem v sobě asi horší věci. Paškej. Víš, jak se to říká? Bez jedu nevytvoříš protijed. Buchy, co jsem v sobě měl.
už to začínají tady ty Mercedesy. Sedmičkový bavoráky, vošklivý paneláky. Viděli jste, jak to klouže? Trošku zamrzla. Tu druhou jsme měli jet. Stopro. Musíme zpátky na kruháček. A dál se to vzpamatuje možná snad. Jo. I tohle je Černá Hora. Ale i tohle. Klouže. Jedeme hned. Že jenom jsme dali rychlý tankování a hned jedeme dál, ať se nezdržujem. A tady to vezmeme nějakou horší cestou. Ale hraniční přechod do Albánie je jenom jeden. Což je tady ten, u toho velkého jezera. Že tady my se potřebujeme dostat. Oh, tak jo. Jo, tam je stejně fronta. Tak jde? Left side. Thank you. Na levo jsou motorky, tam jak jel on. Tady už začínají taky ty psy, podívejte se. Na jednu stranu jsem v klidu, protože vím, že máme všechno tak, jak má být. Ale zároveň furt jste jako takový prostě nejistý, že jo? Dávám mu automaticky pas, zelenou kartu a techničák od motorky. Hello? Thank you. This is my friend. Máme jet? Na to, že všude nás strašili, vole, že neprojedem. Ani do Chorvatska takhle neprojedem. Jsme tady, ty vole, Albánie. Já bych jel zkusil, jo, tam... Lehně, já bych jel ty lehně, ale jestli na to není pozdě už. Na lehně, jo. Jo. Normálně tady čekají pejsci na to, až něco dostanou. Pojď sem, ahoj. Ahoj. Čau. Já nic nemám. Já nic nemám. Takže přátelé, hranice Albánie, Černá Hora pokořený. Promiň, musím jít, musím tě opustit. Jo. Zajímavý psi. Oni prostě v zatáčce. Už to začíná. Jo jo. Tady na to jsem se těšil. Tohle to jsem chtěl prostě vidět, zažít. Jo, dobrý, už si na to začínám zvykat. Už z toho nejsem tak vyjevený jako před minutou. Za tu chvíli jsem snad viděl všechno. Luxusní nádherný hotel a totální bídu. Za zatáčkou vidíte krávy, psy, zvláštní lidský bytosti, ale přitom je tady úplně nádherná silnice zatím pořád.
Tady pán, takhle normálně v protisměru. Jeli bo natankovat? Jeli bo limuzínu? Jeli bo rybu? Jeli bo bušta? Právě jsme přijeli v 7:30 večer do toho města, který jsme si určili. Jenž název si vůbec nepamatuju a tady budeme hledat ubytování. Nemáme nic připraveného, na Booking se nemůžu podívat, protože jsme bez internetu. Každopádně tady další nebezpečí, co je při té jízdě, tak jsou důchodci, starý dětkové a starý báby na kolech, který nemají odrazky, natož světlo a ještě jedou stylem, jako by jeli ve slow motionu. Rychle vyměním baterku, protože tady to je jako divokej, chtěl jsem říct západ, ale tady je to divokej východ, ty vole. Ty vole, tady nás každý zastavuje, nás každý bus. Hotel, jo, hotel. No. Nic. Nic hotel. Ok, fréra, hotel, ty vole. Ale bude dobrý, když mají garáž, to nebudu sundávat chujoviny. Hello. Parking. Slaven by mi byl. What do you need? Je to dude není lom, tu je vůbec že bez. One room. One room, two bed, two bed, breakfast and parking hour. The breakfast, the parking, but then I need the best euro per person. 25 each. Parking, breakfast. In euro? 25 euros each. 25? 50. One person. Aha, it's okay, no problem. Pro parking, breakfast, perfect. Good price, parking. No problem. Okay. No problem. You're getting together? Parking? No. Za 50 euro, ty vám myslím, že luxus jako. Tak tady jsme, tady nejsme v Berlíně. Máme tady pronásledovat Golfa, který nás zavede na parkování. Ale jsme přímo v hlavním centru, zastavili jsme, odchyt nás frajer v saku, jak jste viděli, že vlastní ten hotel, jestli nechceme ubytovat. Že buď jsou tak hodný, anebo si sem nás jdou dát schválně. Jo. A ráno, až se zbudíme, tak bude po všem. A podívejte se, frajer se tady nechal vyhodit policajtama. Tady vidíte trošku bordelu, no, dobrý. Tady se mi to líbí. Je to jiný, je to prostě jiný, proto tady jsme, SQ8. Všichni tmavý skla i vepředu, pojďte se do bávo. Všech šest skel totálně černej. O, pak vám tady takhle skončí asfalt. Zákaz vjezdu. Rozestavěný hotely. Ale vedle jde prostě diskotéka. Welcome to Albania. Dobrý vrata. Jo, tady nás je víc. Vydrž, já zatáhnu vrata. Dobrý, stačí. Co stačí, si myslím, že... Žijem, ty vole. Hele, tady mají už 13 iPhone a děláš si prdel. Hele, minibar. Mami, tak jsme akorát dojeli, no, jsme tady. Napiš mým rodičům taky SMS-ku na WhatsApp. Jo, počkej, já jim pošlu zprávu. Bomba. No nic, tak jdeme nikam ven. Voilà. To nějak cíplo, ne, všechno najednou. A jo, tak. Mercedesy. Ne, říkáme, že je to hezký, když pořád prostě ty státy jsou mimo Evropskou unii, protože tady by to asi jako nepršlo. Tady by elektrikář jako asi revizi asi neudělal, ty. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hele, sorry, ale chtěl jsem jako natočit na všechny Mercedesy, co tady jsou, ale tolik
karet a baterky nemám prostě, no, to tady. To jsi v životě pohromadě neviděl? Ne, v životě, jako to se přiznám, viděl jsem hodně, přátelé, ale tolik Mercedesů na jednom místě jsem nikdy v životě neviděl. Jsou zajímavý, ale ta elektrika je zajímavější. Taková pavučina tady typí. Jak se v tom může někdo jako vyznat? Můžu se připojit na Wi-Fi. Tak jo, jsme tady, konečně. A nevím, jaký jsme městě, ale byl to ten šperník na mapě, který jsme zapíchli. Dorazili jsme sem, čtvrtý den. Kam půjdeme zítra, nevíme, rozhodneme se u snídaně. Teď máme hlad. Jako velce. Už vím, Léze se to jmenuje, to město. Tak dali jsme to, první cíl splněn. Za náma. Hula hop. Posunuli jsme se za těch pár hodin, táhneme z toho stolu sem. Dobré ráno. Dobré ránko, protože jako nestalo se nic extra za noc, ale samozřejmě je to tady zajímavý. Včera jsme se chvíli zdrželi tady, bylo asi necelých 20 Heinekenů, dvě pici, platili jsme 25 euro, což je prostě úplně nic, tady s tím borcem. A kombány máme novýho kamaráda. Což je tady ten. A který furt počítá peníze mimochodem, slyšíte, chrastí v ty kapse. Jo, chrastí to. On včera dostal 25 euro Digo a Je dobrý. Kecali jsme tady s ním. Ale věci na motorce nám zůstaly. Tak. Všechno nám zůstalo, nic neukradli, naopak jsou přivítiví, v pohodě. Jo, a vlastně kdybychom se mohli rozhodnout, co dál. Jdeme na auto. Jdeme si lehnout. Jero. Podívám se, jestli tam máme sufurky. Jo, jsou tady pod stromem. Kolik říkáš, že tady je ta průměrná vejplata? 300 euro. 300 euro průměrná vejplata, jo. A pivo stojí 2 euro. Ale při tom snídaní, co jsme měli v rámci jako hotelu, tak kdybychom si dali normálně, tak by stála 2 euro. A byly to míchaný vajíčka, zelenina, džus, kafe, čaj. A nebo jezero jsme mohli dát. Tohle jo, Lůza, hora. To jsme byli mohli, to bychom dali, no vidíte, tak bychom dneska dali přírodu, hory, jezero, přijeli do hlavního města a zítra jeli na ty nejlepší pláže směrem dolů jakoby na Řecko. Ano, můžeme. Tak jo, převtělíme se na motorky. Jedeme. Čau kuci. Dík. Mávne rukou, že v pohodě. Trošku si myslím, že tady budeme jako doma. Tady frér s nahuleným autem, dobrý, jedem dál, nevadí, hlavně, že to jede, Mercedes, klasika, jasně. 11 hodin, 18 minut. To je blázinec tady. Jasně, musíte dávat dvakrát větší pozor než normálně, ale zase prostě tady pravidla nefungujou, ale přitom jako mezi nima to jede, vyhovuje. Servis na telefony, tady všude na každém kousku jsou krámy na telefony, ale ne jako iPhony, ale normálně Nokia starý. Frajer tam prodával 6300 Nokia, dohadovali se tam o ceně. Tady podívejte, vyhrabe z popelnice jídlo, nakrmí rovnou holku, tamhle se prodávají hrnce na zemi, věci, na co stoly. Tady frajer vycouvá do hlavní ulice rovnou. A samozřejmě těch psů, no, tak to už jsme říkali. Podívejte se na něj. A další policajti. Bez helmy, security, bez helmy. A z velkoměsta hned vyrážíme do hor, které jsou přímo tady, co by kamenem dohodil.
viděli jste ten postřeh? Já jsem mistr světa klouzání na ledu. Ty vole, to je nádhera, pane bože. Bereš si triko, Maxi? No radši ne, kdybych náhodou upadl. Ty kameny, není špina, ne? Jo, ty máš taky bílý, vy? Kolo, pomar, hodně štěstí v Dakaru, brácho! My tady zastavíme dole, byla nějaká malá hospůdka. Dáme si pití, protože je velmi důležitý pitný režim, který celkem flákáme. A tam se podíváme na mapu, jestli pojedeme do té Tirany, do toho velkého města. A když už tak, kudy bychom to vzali, protože máme nádherný čas, dneska nikam vůbec nespěcháme. Dneska máme fakt celý den jenom Albánii. What do you work? Here. Here? Yes. What is it? Market. Yeah. Me market. Yeah. Your market? Yeah. You're businessman. Yeah. You are yeah. boss. You are boss. It's good. Little boss. Yeah, no, big boss. Big boss. Borec říká, že samozřejmě odkaď jsme, tady si s ním kecáme a on říká, že v Čechách viděl ve zprávách tornádo, co bylo. A já říkám, já byl behind, vole, vedle. Já mu ukážu mu fotky, jak dopadnou super, jen tak mimochodem, abyste viděli i vy. A tímto zdravím Porsche Praha, prosím. This is my car. This is your car. Yeah. What the fuck? Bye. Thank you. Bye. Bye. You good. Bye, bro. For you. Řekni, a ti za to thank koupí you. Kytku. You pay flower for your wife. For your girl. Thank you. Not problem. Jo, jo, určitě, hned půjde tady někam do toho, vole, do Citore. Kůra, večer se sešerou. You want to talk with you, boys. Ciao. Ciao. How are you doing? Good to see you. Have a great. Yeah, yeah. Where are you going? We looking for a best beach. Oh, really? Good beach. Saranda. Saranda, yeah. But Saranda, it's too far. Yeah. So you came from north, from Montenegro, Croatia? Yeah. Okay. Montenegro. So this road is, be careful, this road is dangerous a bit, you know? Yeah, okay. Thank you. Okay. Yeah. It's good, but not Drag. Good. Yeah. It's good. Where? In here. Cože? Děláš si prdel? Co to za melouna, ty vole? Perfekt, super. Jsme byli menší, tak v Kyrgyzstánu melouny rostou. Tak když jsme chodili na pole, dáš do toho bombu, on se přesně takhle rozpojí. A jenom jsme vždycky vzali tenhle střed, takhle vylomili, snědli a utíkali. Vy chodíte na kedlubne a my chodíme na melouny. 25 korun. Bye. Zapínám kameru ze dvou důvodů, že jsme právě teda dorazili do města Drač. Tady někde by mělo běhnout moře a chceme najít nějakou pláž.
z druhého důvodu, že právě tady v té rychlosti, tady na té dálnici nebo rychlostní silnici, jsme prokličkovali mezi slepicama. Pak jsem se podíval do zpětného zrcátka, kde jenom vylítlo peří, ale ten borec jel normálně dál. Normal day in Albania. Pláža. Svodidla volítaný. Folie ze všech stran. A my se možná blížíme na pláž. Jo. Co to kurva bylo? Počkej, já couvnu a zkus se kouknout. Teď jsme slyšeli zvuk, který nechceme slyšet. Gumicuk nebo něco? To je vevnitř, vole. To je řetěz. No. To je něco, vole, tady. Počkej. Jako dobře, trošku tak. Jo, nebyl neutrál, přesně. Fuj. Dobrý, pořádku. Doufám, že nám nikdo nevykrade sufurky. Max už se válí na pláži. My musíme dát malý... Jo, tady je víc vajglu než písku. My musíme dát malý osvěžení, protože jsme fakt jako spocený a z toho sluníčka trošku opeč dopálí ten písek. Dobrý ho nepálí. Je pohoda. Město Drač, městská pláž. Poloprázdná, jednak protože je září a jednak, že tady prej není takovej turistický ruch, tam je průmyslová zóna s přístavem. Dělám, že mě to nepálí, ale kurva to pálí. Jako ale na to, že nám doporučil, že to je best beach Drač, tak na ochlazení dobrý, to jsem jako spokojený. Nechci vědět, co to je, když to není best beach. Dali jsme záchod i rovnou sprchu, je nám fajn, jsme připravení. Plavky máme vzadu na sušící styl. Dali jsme do kudy tudy možná cestu do Vlory, pokud se nepletu, tam přijedem a podle času se buď ubytujem, anebo pojedeme dál. Takže dneska jsme měli hory, osvěžující koupačku, tady jsme se hezky najedli, sice tady vidíte slunečníky Budweiser Budvar, ale podle vlajek vidíte, jsme pořád v cizině. Takže plány bychom měli na dnešek i možná na zítra, ale víte, jak to je s náma. Tady se to mění ze dne na den, z minuty na minutu. Startujeme z Idany a jedeme do Gloryho do Vlory. Frér ještě na nás mrknul. Děkujem. Jde v tom stínu vidět, že si vytahují trenky ze zadku? Asi jo, co? Čechia. Čech republik. Čechoslovakia. Czech. Fotbal Czech. Albánia? Good? No good? Vůbec ti nerozumím. Bye. Jedno euro, ale musel to zašmudrkat. Jo, motal to. Právě přijíždíme do města Vlora,
tady. Ale já bych chtěl jít 60-70 dál. Co tady budeme dělat? Beru si ten tempomat. Je to masakr. Tyhle, to je smutný těch přijetých psů, co tam je, viď, všude. U nás ty divoký prasata a tady psy. Prostě kolik je toulavých psů ve městě, tak tolik je přijetých psů na silnici. Bohužel. Ještě jednou. Tady je orikum nějaký, a pak je himáre, ukáve, a pak je sarande. Tak jedem. No tak schválně. No prostě jedem. Jedem. Když už jsme rozjetý. Viděli jste, že v Albánii je přednost na kruháku daná jako u nás, ale 80% lidí to pravidlo porušuje a mezi řidičema se říká, že vždycky má přednost ten, kdo tam výjíždí. To je docela paradox, ne? Tady zaparkuje borec uprostřed kruháku. Ahoj Fando, čau, čau. A když se prostě takhle naserete, každý si tady jede jak chce. Ale zase zároveň všichni po sobě koukaj a málo kdo kdy někomu nadává. Vždycky si jenom mávnou rukou, že je dobrý. Jak se ty auta dostaly nahoru? To tady jako zastavují, jo? Takhle běžně nebo co? Občas se to vaří i. A je buď hoří auta nebo pole. Tady to vypadá podle těch klikatic, že tam bude nějaký převýšení. A uvidíme, jestli dojedeme do nějaký civilizace, kde se ubytujeme, nebo pojedeme přes noc až do toho Sarande. Takže my jdeme vlastně tady do těch hor. Tady od pobřeží. Ale ještě než tam jedem, tak si zastavím a beru si mikinu, protože mi začíná být zima. Je 6:30 večer. Policia byla i tady v tom posledním výjezdu z města. Chtěli nás zastavit, ale jak jsme se blížili, jak viděli bagáž, tak nám uskočili z cesty, nechali nás jet. Jako nechci to zakříknout, ale zatím těm turistům se tady chovají fakt hezky. A ani s jedním policajtem jsme zatím neměli sebe menší problém. Zvláštní, že zastavují spíš místní. Mikinu si musím vzít. Nazdar. Dobro. Rugenda. Lema. Čau, čau. Čau, uvidíme se pak. Aha, tam bydlíš, aha. Jsi s mlíčkem domů. Jsi něco dokázal? V totálních sračkách. OK. Mně je taky zima. Teď to říkám 17 stupňů. Mně jedou gripy na 100% už. Ale když se podívám na mapu, tak teď teprve přijde tady 300 zatáček Gustava Havla. To ve finále dojedem do té Sarandy, ale to je ještě nadlouho. Uvidíme. Teď si dáme po dlouhý době změnu, protože Maxik dostane kameru. Au. Jak u zubaře, viď? Au. Jedno, že myslím, že 2001 km jsme ujeli. We'll be right back.
se podívat. Kdybych se nevracel, tak se napokoju. Ne, já jedu domů radši. Co? Po sezóně. Aha. Jsou divný, nelíbí se mi. Tohle je úplně něco malinkýho, nějaký malinký město, no. Ani to snad možná není ani město, ty vole. No. Ty vole, nedáme těch 60 do toho sarakundu, ty. Mně už to taky napadlo, že je teprve 8, kdyby se tam přijeli v 10 při nejhorším. No. Risknem to? Tak co bychom to neriskli? Dobrý. Slyšeli jste to? Prostě jedem na pankáče. Za 7 minut půl devátý. Takhle to bude nějak v Armagedonu, když Bruce Willis smačkal ten čudlík. Tak jo, přátelé, je 9 hodin za minutu, máme to kousek, tady máme osla, jen tak by the way. Kdo by ho chtěl vidět, čau, čau, čau. Právě teď jsme přijeli do města Sarandé. Mám radost. Myslím si, že to nejhorší máme za sebou. Stalo se, sorry Joši. Sorry, sorry. Nejdelší 40 km v mém životě. Jo, ale dobře jsme to zvládli, já jsem rád. Ono by to šlo, všechno super, ale tady jedeš a nevíš, jestli tam bude osel, pes, kočka, ty vole, auto, frajer ležit, víš co? Albánie. Ty vole, my jsme to normálně projeli celou Albánii, kámo. Začali jsme tady v tom lezně. Jeli jsme teda do hor, na samotu, na jezera, pak jsme přijeli do Drač, že přespíme tam. Jak si jsme jeli dál, jakože to zkusíme, do Vlory, tam jsme si řekli to samý. A dojeli jsme až sem. No, dojeli jsme do nějaký prdele. A v té prdeli jsme zjistili, že potřebujeme jít do ještě větší prdele. Ne, dojeli jsme sem, do srandy. Prostě obrovský kus. Blázinec. Nejlepší na tom je, že je půl jedenáctý, my máme restauraci, máme jídlo, ale nemáme hotel. Každopádně naše přátelská parta je na Sardinii a přišli nám MMSky, že kamarád bohužel trefil krávu tam v Sardinii. Kotník v p***i, motorka v p***i, kráva v p***i. Hlavně, že žije, nic mu není. Teoreticky. Tak, hlavně, že žije, hlavně, že žije. Chceš pomoct tou mikinou, bráko? Když nevíte kudy, tak jeďte za taxíkem. Ten vás vezme na ty nejvíc frekventované místa. A tam, kde jsou nejvíc frekventované místa, tak budou hotely. A ten my potřebujeme, že jo? Serem na to, jedeme do Řecka. No, určitě. You are boss? Perfect. Do you have room? What? Room? And do you have parking for motorbike? Garáže? Garáže? Že to bude hlídat prej, že on tady je přes noc. Ty tu spíš? Já? Já. A že chce něco do kapsy. And room with breakfast? Room, breakfast. Eating.
Eating. Un momento. Italiano? Czechia. Italiano. No. Tomorrow, bye? No. Yeah, tomorrow. Možná ne, já jsem to vědět. Euro? Yeah, okay, no problem. Okay. Perfect, no problem. Jak se řekne albánsky dobré ráno, čura? Chuj, vstávaj! Jo, tak to je nálož. Tohle je prostě každý ráno stejná rutina. Kufry, bagáž, gumicuky, všechno vyřízený. Nemáme teda nastavenou navigaci tu pláž, ale dali jsme město Ksamil, kde by měla být ta best beach. Nezapomínat namazání řetězu. To je základní věc každého motorkáře, pokud ovšem nemáš kardán. A nebo karpály, to pak taky moc nenastříkáš. A nebo vlastně existuje ještě řemeny. Buell, Harley Davidson, Harley. Davidson. To aspoň už vypadá trošku k světu, ty vole. Hezká voda, bárek, káva. Moment, jo? Jo. Thank you. Já vám jenom ukážu, teda, co máme všechno za sebou po 6 dnech. Moc to nejde vidět, ale každopádně my jsme prostě projeli celou Albánii až dolů. Tady vlastně vidíte, kde jsme od Bosny a rozhodujeme se, co dál. Já bych možná věděl, co dál. Projet celý svět? Ne, tak jako my tam byly myšlenky na to vrátit se přes Balaton. Já jsem teda neviděl Balaton ještě. Že bys, ale napadlo mě, že bys měli do Řecka ještě. To je další týden na cestě. Ale máme navazaný řetěz, natankováno. SOS kufr jsem zatím neotevřel, což je důležitý. Dáme Řecko. Ale v tu chvíli to tady to už by mít přes hodinu, takže já to stopuju. Ukončím tímto první díl. 6. den na cestách, otevřený 3000 km, všechno OK. Až na pár jako drobností, ale... Dobrý. Se to krásně barví, pár fousů roste, mám to jak DiCaprio v Titanicu, protože on tam žádný neměl. A děkuju všem, co tady byli, uvidíme se za pár dní pro vás u druhého dílu. Až dojedeme do Řecka, tak pak teprve se budeme rozhodovat, kam půjdeme dál. OK?